Já jsem to viděl na těch metrů, tím, že tam ještě ani vidět. Fakt jo. Ale byl strach, no, protože... No, ale ono jsou červené, červené se pršilo. A vidět, tam jsou fleky, kde jsou suchý, jo. No, já jsem to tam koukal právě. Teďka stáli kvůli tomu skladu před ním, no. Má pojišku, je to tady nakonec, jo. Jo, to máš chtěl, jsem se právě jak to vypadá, no. To je hromada pěkná, no, říká taková, může se jí pan na válku, kdy tam má, no. Dobře, skočíme. Kudy jsem zafoukával tam, na to bude ztrácet, no. To je výhoda, že to nezvedá, ale na druhé straně to ne, nezvedá se, tam monstrum by bylo strašná tisnice, tam by byla už, no. Jednak a ta stabilita by nebyla úplně asi ono, no. To by mohlo říct dobrý, ne? Jo. A on bude stát kolik? Už jde milionu? To možná jo, protože já jsem stát kolik. Ale to je bezkonkurenční podvozek, to je hydraulické odpružení. Akorát, že to nemá to řízení kvůli tomu, že to skočí, no, jako že se má barvo udělat. Já už jsem to chtěl, teď když jsem to udělal tomu to manoveru, ten krát všichni chtěli na tom celý řízení, a to musíme to je má chybu, no. Zase kvůli tomu to poslouchá, jede to kam chtě, jede to za váma, jak potřebujete. No, ne, tady to asi spaluje něco? Tady se spaluje přebytek plynu, tak chci, že ten dioplyn, ta triopinta. Ten moc, tam je to nevěděl, že to nestačí, že tak to tady spaluje ten spalovač, no, nebo